Ahoj váhy a máme tady srpen a v srpnu nás čeká na začátku měsíce 4.8. novoluní ve znamení lva a novoluní ve znamení lva je pro vás informace o tom, že byste měli jít všude, kam budete pozváni, pohybovat se mezi důležitými lidmi, být v kolektivu a hlavně podívat se, kam se chcete zařadit, protože vás si může někdo všimnout, někdo významný, anebo si někoho významného všimnete vy. Váhy, jste v období, ve kterém máte ve svém znamení černou lunu. To není jenom tento měsíc, to už je delší dobu. A proto vás žádám, abyste si uvědomili, že se karmicky měníte. A černá luna je právě teď v konjunkci s karmickým uzlem. Milé váhy, může ve vás vyvolat nějaké vzpomínky z minulých životů nebo vzpomínky vaší duše. Druhá polovina srpna bude pod vlivem úplňku ve znamení vodnáře a úplněk ve znamení vodnáře, ten pro vás bude důležitý v oblasti vztahu. Možná jste v lásce šťastní, možná lásku hledáte. V každém případě si udělejte pořádek v tom, co chcete. Změňte také vztah k sobě, kdo má děti, tak budou potřebovat vaši pozornost. A kdo nemá děti, tak má určitě nějaké mazlíčky. Uživejte si společného času a buďte šťastné. Ahoj!